Máme tady pondělí a já vám dnes chci po 2 týdnech představit další rozebráno. Rád bych se s vámi dnes podíval na výsledky NHL za poslední týden, představíme si hráče týdne, Čecha a Slováka týdne, ale i zklamání. Dnes si rozebereme finálový zápas All-Star Game mezi Atlantickou a Pacifickou divizí, plus na závěr si představíme i tým týdne. Mé jméno je Strouhy a pojďme rovnou k dalšímu videu na kanál Hokej netradičně. Samozřejmě bych chtěl hned začít výsledkovým servisem z tohoto týdne. Montreal Canadiens, Vegas Golden Knights, 5-4 na nájezdy. Toronto Maple Leafs, Chicago Blackhawks, 2-6. Minnesota Wild, Dallas Stars, 7-0. Pittsburgh Penguins, Boston Bruins, 4-3. Chicago Blackhawks, Winnipeg Jets, 5-2. New York Rangers, Columbus Blue Jackets, 1-2. Minnesota Wild, Florida Panthers, 4-5. Carolina Hurricanes, New York Islanders, 2-1 na nájezdy. Philadelphia Flyers, Pittsburgh Penguins, 3-0. Za tento týden musím zvolit brankářem týdne Tomase Greisse, jež byl jedním slovem neskutečný. Ve 2 zápasech se postavil 74 střelám a dostal pouhé 3 góly. Úspěšnost zákroků se mu tak vyšplhala nejdříve na 96,9% a poté na 95,2%. Za mě naprosto skvělá čísla, díky kterým ukázal, jak dobrým brankářem dokáže býti. Jako obránce týdne bych rád zvolil Cale Makara, jež nejenže se sbíral v jednom zápase 2 kanadské body za 2 asistence, ale jeho hra a celková prospěšnost pro jeho tým byla velmi impozantní. Cale je tento rok nováčkem v NHL a právě o to více se mi jeho kvalitní výkon líbil a po malé chvilce zvažování jsem jej musel takto označit. V budoucnu z něj určitě bude stálice NHL. Jako útočníka týdne bych rád zvolil Franka Vatrána. Útočník Floridy sice není nějaká extra třída, avšak jeho statistiky a styl hry z tohoto týdne ukázaly, jak dobrým doopravdy je. Za 2 zápasy si připsal skóre 3+1, ale tím to nekončí. 100% úspěšnost střelby jen ve 2 zápasech, i přes skutečnost, že střílel pouze 3krát, je skutku skvělá vizitka. A to ještě přidávám to, že 1 gól byl z toho vítězný. Dohromady odehrál něco málo přes necelých 26 minut a pro svůj tým udělal velmi dobrou práci. Zklamáním týdne je pro mě duo Anton Kudobin a Ben Bishop. Ti v zápase proti Minnesotě společně dostali 7 gólů, přičemž Kudobin dostal ze 17 střel 4 góly a Bishop, jež jej poté nahradil, dostal z 15 gólů 3. Samozřejmě, neříkám, že právě oni jsou důvodem prohry svého týmu. Avšak jen Bishop alespoň dosáhl úspěšnosti 80% zákroků. Proto je zařazují oba 2 najednou jakožto zklamání týdne, jelikož by měli svému týmu více pomáhat, a to i v zápasech, které Stars nemusí zrovna 2krát sednout. Českým hráčem týdne je za mě Dominik Kubalík. Tento týden byl sice velmi kvalitní na výkony českých hráčů. Třeba takový Jakub Vrána hrál velmi kvalitně. Ukázal se i třeba Filip Zadina nebo Jakub Voráček. Popřípadě výkony Davida Pastrňáka při All-Star Game byly velmi kladné. Avšak Dominik Kubalík byl pro mě tím nejlepším z Čechů. Jeho bodový součet tvoří číslo 3+1. Avšak to samozřejmě neznamená, že by byl tím nejlepším. Velmi se mi však líbí i toto číslo v porovnání s počtem střel, jež je celkově 6. Avšak celkově, úplně celkově teď myslím, se mi líbil jeho výkon na samotném hřišti a snad si takové týdny udrží. Tento týden byl pro mě nejlepším slovenským hokejistou, respektive brankářem, byl podle mého Jaroslav Halák. Ten v brance Bostonu doslovně musel nahradit jedničku Raska a ačkoliv se mu hned první zápas tohoto týdne tolik nevyvedl, hned v tom druhém si již připsal 27 zákroků a úspěšnost 93,1%. Pomohl tak Bostonu k výhře 3-2 nad Golden Knights. Zápas, na který se dnes koukneme, bude finále All-Star Game 2020. Nechci, ať si myslíte, že se jednalo o nějaký velmi zajímavý zápas, který byl nabitý emocemi a hrál se na obě strany tak, jako kdyby na tom závisel život. Avšak jedná se o zápas, který lze vidět jen jednou za kalendářní rok, tudíž bych rád tentokrát mluvil právě o tomto mači. Přesuneme se do momentu, kdy světelná tabule ukazovala 9:41 první poloviny. Za branku Pacifické divize se dostává puk, k němuž nejdříve dojíždí Jack Eichel. Ten rychlou nahrávkou posouvá puk na Davida Pastrňáka, jež stojí na levém kruhu úplně sám a nekrytý. Pasta se na místě otočí zady do středu hřiště, přičemž popojíždí blíž k brance Jakoba Markstroma. Jen tímto pohybem posílá svůj tým do menší početné výhody, jelikož 2 ze 3 branících hráčů překonává právě jen touto otočkou. Poslední z těchto hráčů je Giordano, jež se nakonec ještě stíhá zastavit a hokejkou se snaží bránit možné nahrávce. Avšak David Pastrňák, již v pohybu, se dostává o pár centimetrů dále než je právě Giordanová hokejka a posílá puk na samotného Viktora Hedmana. Ten se nakonec nemýlí a střílí gól, prakticky do prázdné branky. Čas 8:36 a situace za brankou se opakuje, jen s jinými hráči. K puku se nejdříve dostává Mitch Marner a ihned posílá backendem puk Brady Kačukovi. Ten pokračuje stejně jako Marner za branku a přihrávku na střed před klec posílá Jonathana Iberdova samotného proti Markströmovi. Ten si pouze přehozením na forehand lehce poradil s golmanem pacifické divize a pouze zasunul puk kolem jeho betonu až k tyčce. V čase 6:13 do konce poločasu dostává na druhé straně puk spoza branky Leon Draisaitl. Ten nejdříve fejkuje střelu z první, avšak ihned nahrává k Finu Hughesovi. Ten se okamžitou střelou od obrany snaží snížit skóre zápasu, avšak skvělý Frederick Andersen se skvělým přesunem po zemi nakonec dostává do pozice, kdy kotouč vyráží ramenem pryč z prázdné brány. V čase 3:58 zastavuje Anže Kopitara bruslí začínající útok soupeřů. Puku, jež se odráží od Kopitarovy brusle, se na kruhu dostává Max Pacioretty, který stávačkou naprosto jednoduše vytahuje Andersena z branky a pouze puk postrkuje do prázdné klece. Další skvělý zákrok předvedl Frederick Andersen v situaci, již započala přesně minutu do konce poloviny. Další přihrávkou spoza branky se k puku dostává Giordano a ten okamžitě přesouvá puk Conoru McDavidovi, jež střelou na vzdálenější tyčku mířil na vyrovnání. Bohužel pro něj. Skvělý Andersen pohotovou lapačkou lapil puk a skóre tak znova zůstalo bez změny. Na druhé straně o 10 sekund později osamocen zvedá skóre na 3:1 David Pastrňák, který stahovačkami nejdříve doprava a následně zpátky překonal Markströma a puk pohodlně poslal vzduchem do brány. V čase 8:25 druhého poločasu se prakticky do stejné situace dostává Elias Pettersson proti Andreji Vasilevskému. Ten však volí jinačí strategii než Pastrňák a tvrdou střelou nad vyrážečku snižuje na 3:2. A podobná situace se opakuje znovu, když na modré čáře přebírá puk Leon Draisaitl. Toho nakonec nestíhá David Pastrňák a Draisaitl další tvrdou střelou, znova nad vyrážečku Vasilevského, srovnává na 3:3. V čase 6:45 se dostalo na přečíslení 2:1 u branky Davida Rittycha, který vystřídal Markströma. Anthony Dacler z kruhu pouze prohodil puk přes Maxe Paciorettyho a doražející Tyler Bertuzzi kotouč pouze sklepl do branky českého golmana. A hned o další gól se v čase 4:58 postarává Elias Pettersson, který obdržel přihrávku přes kruhu na střed před bránu. Osamocený, na nic nečekal a další tvrdou střelou nekompromisně zavěsil znova na stranu vyražečky Vasilevského. Tentokrát však kotouč podletěl Rusovu ruku. V čase 3:27 mohl zvyšovat Conor McDavid, avšak jeho unik senzačně zlikvidoval brankář Tampy Bay, když si betonem a lapačkou za zády během skluzu k tyčce pohlídal možné místo ke vstřelení gólu. Zápas nakonec v čase 2:36 do konce rozhodl Tomáš Hertl, který se dostal samotný před Vasilevského a s rychlostí, kterou nabral na středu hřiště, se v mezikruží s naznačením střely rychle přesunul na forehand a zavěsil puk. A ano, hádáte správně, znova pod vyrážečku. Sekundu před koncem si ještě vzdálenější tyčku musel pohlídat český brankář David Rittyc, avšak i díky jeho pohotovému přesunu a postavení branky se puk za jeho záda nedostal a hokejisté z pacifické divize pod vedením Vejna Greckého tak mohli slavit výhru. Nakonec bych jen zmínil, že MVP hráčem tohoto exibičního turnaje se stal David Pastrňák. Nyní bych rád představil můj tým týdne. Samozřejmě nikdo jiný než Tomáš Greiss v brance nemůže tento týden chybět. Jak jsem již zmiňoval, byl neuvěřitelný a rozhodně si toto umístění zaslouží. Defenzivní pár za mě tvoří Cale Makar společně s Keithem Jendlem. Zatímco Makar předvedl zmiňovaný výkon, Jendl pomáhal svému týmu v ofenzivní části. Skóre 1+4 je na obránce v celku v dobré číslo. Avšak co se týče tvorby hry, zmínit musím také to, že z jedné střely trefil právě jeden gól. Křídly pro Franka Vatrana jsou Teuvo Teravainen a Oliver Bjorkstrand. Teravainen si sice připsal pouhé 3 kanadské body, avšak na hřišti si vždy odpracoval, co měl. A na druhé straně Bjorkstrand si připsal 4 góly a ještě k tomu v plus minus bodování taktéž 4 kladné bodíky za to, jak obětavě hrál. Rád vám ještě ukážu, jak nyní vypadá tabulka NHL. Na prvním místě se nacházejí se 71 body Washington Capitals a hned za nimi z body 70 Boston Bruins. St. Louis Blues si na třetím místě drží s 68 body náskok, taktéž o jeden pouhý bod nad Pittsburghem Penguins. Za zmínku také stojí situace od 14. do 18. místa, kde hned 5 klubů má shodně 57 bodů. Jmenovitě Calgary Flames, Arizona Coyotes, Edmonton Oilers, Toronto Maple Leafs a Vegas Golden Knights. Posledních 5 pozic v tabulce patří Anaheimu Ducks 43 bodů, Ottawa Senators 42 bodů, Los Angeles Kings společně s New Jersey Devils shodně 41 bodů a poslední Detroit Red Wings pouze 28 bodů. Podívejme se ještě na pár zápasů v nadcházejícím týdnu. Myslím si, že by bylo zajímavé je sledovat vzhledem k postavení obou týmů v tabulce, popřípadě těsnému rozdílu bodů. Ottawa Senators, New Jersey Devils, Dallas Stars, Tampa Bay Lightning, Vancouver Canucks, St. Louis Blues, Dallas Stars, Toronto Maple Leafs, Edmonton Oilers, Calgary Flames, Buffalo Sabres, Montreal Canadiens, Pittsburgh Penguins, Philadelphia Flyers, Carolina Hurricanes, Vegas Golden Knights, New York Islanders, Vancouver Canucks. A to je vše k dnešnímu rozebránu. Kdo by tvořil váš tým týdne? Na který zápas se těšíte? O čem bychom měli udělat další video? Otázky, přání i postřehy nám prosím napište do komentářů. Pokud se vám video líbilo, dejte nám like a nezapomeňte kliknout na zvoneček, abyste se dozvěděli o každém jednom videu, které vydáme. A nezapomeňte dát odběr i zvoneček našim sesterským kanálům MMA a Fotbal netradičně. Popřípadě v popisku videa najdete také originální fotbalový merch. To je za mě už všechno. Mějte se pěkně a budu se na vás těšit zase příště.